to, co jsme se společně naučili při předcházejícím videu, pojďme si to procvičit. Takže máme tady cvičení, které se bude týkat rozměru matice a prvku matice. Pojďme na to. Máme tady čtyři základní matice, nebo prostě čtyři matice, a vidíte hlavně to, jak ji značíme, to znamená velkými písmeny A, B, C, D a tak dále. A teď je vlastně o tom, že naším prvním úkolem bude určit rozměry těchto matic. Tak, jaké jsou rozměry těch matic? Tam máme tady matici A. Matice A můžeme vidět, že má 1, 2, 3, to znamená má 3 řádky a 1, 2, 3, 3 sloupce. Takže je to matice 3x3. První trojka jsou řádky, druhá trojka jsou sloupce. OK, pojďme na Bčko. Zase řádky, 1, 2, 3, takže 3 řádky a jeden sloupec. Takže je to matice 3x1. A asi už chápeme princip, takže řekněte si sami, kolik je Cčko. Já chvíli počkám, jdeme na to. Takže Cčko má 2 řádky a 1, 2, 3, 4, 4 sloupce. Dčko 1, 2, 3, 3 řádky a sloupce 1, 2. Takže 3x2. OK, takže máme matici 3x3, 3x1, 2x4 a 3x2. Pochopit, ty matice můžou být v podstatě různorodé, ano, ty rozměry opravdu můžou být různé, což tady taky vidíme. Tak a pojďme na druhý úkol. Naším druhým úkolem je určit prvky, to znamená hodnoty prvků. Takže máme matici A, takže máme určit prvek A2,2. Jinak řečeno, to je, jak jsme říkali, řádek a tohle to je sloupec. Tak, takže druhý řádek, takže to je tady, a druhý sloupec, což je tady, takže je to hodnota 3. Druhý řádek, druhý sloupec. Tak, pojďme dál. B, 3, 1. To znamená zase třetí řádek, první sloupec. Třetí řádek, první sloupec, takže tahle ta jednička. Tak, C, 2, 3. To znamená druhý řádek, takže tenhle, a třetí sloupec. 1, 2, 3. Tím pádem je to tahle ta devítka. Tak, D, 3, 3. To znamená třetí řádek, 1, 2, 3 a třetí sloupec, 1, 2. Hej, tady prvek D3,3 nemáme. Jo? Tohle je poměrně důležitá věc, naučte se to, že spousta lidí je zvyklých, hele, dostanu prostě příklad, tak ho nějak vypočítám. Ne, my se musíme naučit přemýšlet tak, jak se to dělá v praxi. V praxi taky nedostanete nějaký zadání a nebude se čekat, že dostanete všechny potřebné údaje a vy prostě jenom něco vypočítáte. Ne, takhle to nechodí. Chodí to tak, že vy si musíte říct, co to vlastně počítám, dává to vlastně smysl, nechybí mi tam něco v tom zadání, nemám se ještě upatřit nějaký další údaje, nebo to, co mám počítat, je to nesmysl, co mi jako tady u prvku D33, který vlastně vůbec neexistuje. Ano, tohle to se prostě musíte naučit. Tak, to znamená, prvek D33 neexistuje v matici D, protože, jak vidíme, je to rozměr 3x2, takže tam nemůže být prvek D33, že jo? To by muselo být rozměr 3x3, nebo minimálně 3x3 a větší, aby jsme tam mohli najít prvek D33. Tak, takže doufám, že tomu bylo porozumět, nebo co to plácám, doufám, že tomu bylo rozumět a já se na vás zase těším u dalšího videa.